V nasledujúcich minútach budeme hovoriť o vlasoch. Ich hustota a zdravý vzhľad do veľkej miery závisia od našej genetickej výbavy. Ako sa môžeme o svoje vlasy starať, sa dnes budeme rozprávať s aromaterapeutom pánom Karlom Hádkom. Dobrý deň. Dobrý den. Pán Hádek, vlasy, koruna krásy. Mnohé ženy majú však problémy so starostlivosťou o svoje vlasy. V čom vidíte najväčšie problémy dnešných žien a dnešnej starostlivosti práve o vlasy? No, když se podíváte, jste tady mluvila o genetice. Oni mají ty problémy nejenom ženy, ale mají je i muži, že jo? To je taková záležitost, každý v mládí má vlasy, takže je to taková ta krása, kterou nosíme na hlavě, když to začne vypadávat, tak je to stresová záležitost. Pochopitelně pro muže a řekl bych daleko větší pro ženy. Jak jste správně poznamenala, ona je to otázka genetiky. Ve chvíli, kdy má člověk v genetice zabudováno, že mu ty vlasy vypadají, s tím se nedá nic dělat. Možná, že se to nechá trošičku zbrzdit, ale mnoho vlasových problémů vzniká zase díky nedostatečné látkové výměně v organismu, kde ten organismus zatížen. Já bych tady uvedl takový příklad třeba při onkologických onemocněních, když se lidé podrobují chemoterapii, tak jim vypadají všechny vlasy, všechny chlupy na těle. To znamená, tady dochází k intoxikaci organismu a ve chvíli, kdy dojde k detoxikaci, tak těm lidem potom ty vlasy se odblokuje. Tou intoxikací zase ty mechanismy růstu a ty vlasy narůstají. Z tohoto pohledu řádný pečování o vlasy je podle mého názoru velice důležitý. A když se podíváme do historie, no tak když si lidé neměli, byli zdraví nebo měli vlasy zdraví, v pořádku, ale z hlediska našeho vnímání, z hlediska estetického pohledu, bychom asi neřekli, že taková žena, která by měla přírodně ponechaný vlasy, že je krásná, že má přírodně ponechaný, spíš bychom řekli, že to je zanedbaná ženská, že jo. My víme, že když je vlas suchý, když je vomitej šampónem, že se nechá krásně formovat, zatímco mastný vlas, ten si drží svoji formu, ten nenatočíte, ten zůstává, pokud je rovnej, tak zůstane i rovný. Když se podíváme na to mytí vlasů, já si ještě vzpomínám na dobu, kdy jsem byl malý děcko, babička měla kadeřnictví a to byla doba, kdy přicházely na trh první tenzidy a oni měli obrovskou výhodu proti mýdlům v tom, že mýdlo, to alkalické tradiční mýdlo tvoří v tvrdé vodě s těmi mineráliemi, tvoří komplexy a to se v podstatě nedá vymít, to je taková klouzačka na hlavě, lidově řečeno. Zatímco ty tenzidy tuto neblahou vlastnost nemají. Co se týče vlasů samotných, oni je vysuší, být dneska ten šampon, bych řekl, z hlediska technologické dokonalý preparát, tam se přidávají látky, které způsobují, že ty vlasy nemají antistatický náboj. Tam se přidávají třeba nějaký deriváty lanolínu, po případě silikonovej volej, že se ten vlas leskne, že není matný. Z hlediska technologického dokonalý preparát, ale ten tenzid jednou provždycky zůstane tenzidem a poškozuje tu vlasovou pokožku. No pochopitelně potom může docházet k narůstání toho nekvalitního vlasu, jemného vlasu. No a podle tenzidu, které se používají, to může poškozovat vlasovou pokožku, nikoliv vlasy samotný. Ten vlas toho je zrohovatělá vrstva, s tím se prakticky nedá nic udělat špatného. Ten se nechá doslova do písmene preparovat, aby hezky vypadal, pokud není slabý, ale odnáší to ta pokožka. Z ty pokožky potom vyrůstají ty poškozené vlasy, ty slabý vlasy. Já když jsem se tady tím zabýval, to je jeden z nejtěžších úkolů vyrobit preparáty na mytí vlasů. I tady jsme to zvládli s tou olejovou kosmetikou. A člověk se to musí naučit používat a ono to krásně funguje. A zase jsou tady stovky, když ne tisíce vyjádření od uživatelů, že po čase jim to zlepšilo ty vlasy. A tady jeden zásadní problém a tím problémem bych řekl je čas. Ve chvíli, kdy máte nějaký nekvalitní vlasy, tak trvá nějakou dobu, než se ta vlasová pokožka zregeneruje. To může být od 3 měsíců do půl roku. V tomto případě, že se to povedlo, vám začínají vyrůstat dlouhý vlasy, než vám narostou takovýhle vlasy. Utečou 2-3 roky. Zázraky, který tady slibují výrobců, že máte za týden nový vlasy, to je absurdita, to je nesmysl, to je v podstatě hloupost. Že tady to trvá hrozně moc dlouho, je otázka, jestli ti lidé mají trpělivost a mezi zákazníky jsou lidé, kteří používají ty olejové preparáty, to znamená nekontaminují tu vlasovou pokožku
těmi tenzidy a v podstatě umožňuje to nárůst lepších vlasů. Nehledě na to zase se dostáváme k tomu, ty tenzidy, jak už jsem řekl, rozpouští tuky, či vysouší tu vlasovou pokožku, což u mnoha lidí provokuje, že se ta pokožka vlasová daleko víc mastí, protože tím, že ji vysoušíme, ona na to reaguje, jsem přesušená a produkuje čím dál větší množství tuku. Může to zlikvidovat symbiotickou mikrofloru vlasové pokožky. Dochází k tomu, že se tam usazují mikroorganismy, které způsobují plísně a já se hrozně moc vždycky směju, když vidím v televizi reklamu na šampony proti lupům. Považuji šampon za jeden z vyvolávacích faktorů, proč tady to vzniká. Či se používá nějaký šampon, ono to nějakou dobu funguje, potom ztratí svoji funkčnost a musí se hledat nějaký jiný šampon s nějakou jinou chemikálí, která tady působí proti té tvorbě lupu. Zatímco pokud se používají tady ty přirozené způsoby mytí hlavy, není to tak jednoduché jako s těma tenzidama, protože se to musí věnovat daleko větší péče, ale odměnou jsou potom kvalitní vlasy. Veľmi radi používame aj rôzne zábaly, rôzne prostriedky, ktorými regenerujeme tie vlasy dlhodobejšie. Ponúka aromaterapia nejaké látky, ktorými sa to dá? Určitě. V principu, já bych tady poopravil to, co jste řekla. Vlasy regenerovat nelze. Vlasy vyživovat nelze. Vlas takový, jaký je, prostě ten už odrostl a to je konečná. Co můžeme dělat, je ovlivňovat funkce vlasové pokožky. No a pochopitelně v vlasové pokožce mohou být problémy s látkovou výměnou, čili že masáž vlasové pokožky, prokrvování za pomocí některých éterických olejů, jako je třeba rozmarín, detoxikace vlasové pokožky, jako je třeba jalovec. Pokud se použije ve správných preparátech, tak se s tím nechají dělat takový malininký zázraky. Ale trvá to hrozně dlouho. Jsou tady výrobky, které dáváme na trh, které tady pomáhají a snad jenom je tam i preparát, po kterém občas narostou vlasy, ale u mě nefungoval, protože to je geneticky. Ty vlasy můžou potom narůstat u člověka, který má způsobený ty problémy tou látkovou výměnou. Tam je ten preparát silný, jinak v podstatě pomoct nemůžou ty genetiky.